Dobrý den, přátelé. Byl tady požadavek natočit nějaké video k té křižovatce v Liberci Jablonecká Klášterní ulice, jak se na ní podíváme. Ta křižovatka je docela zajímavá tím, že já na ní v hodinách teorie vysvětluji vlastně, jak funguje světelná křižovatka. Jsou tady všechny varianty, které můžete najít, to znamená standardní semafor, plná zelená, směrové šipky, šipka dopuštění křižovatky, doplňková šipka. A pak jsou tady i situace, kdy máte jeden pruh, dva pruhy, to znamená, můžeme si opravdu na tom krásně ilustrovat a vyzkoušet úplně všechny možnosti. Než tam dojedeme, tak vám k tomu něco řeknu. My tu křižovatku samozřejmě pojedeme víceméně ze všech stran. Trošku škoda je, že tam chybí vodorovné dopravní značení z velké části, což tu křižovatku hodně komplikuje a neskušeným řidičům a mimo libereckým to může dělat velký problém. Takže dávejte dobrý pozor na to, jak komentují, kudy pojedu technicky. No, nikoliv jenom samotná pravidla, ale i tu techniku průjezdu křižovatkou. Je to nakonec docela důležitá věc. Mám se sem trošku nějaký lehce nachlazený, takže možná to bude malinko zahuvlané, ale budu se snažit mluvit co nejvíc čistě, abyste tomu rozuměli. Na té křižovatce tady přijedeme teď ze spodu směrem od jako Jablonce, od Vratislavic. Tam jsou dvě možnosti, můžete jít buď to rovně nebo doprava. Doprava je doplňková šipka, to odbočení doprava je docela náročné. Uvidíme, jak nám to vyjde, buď to pojedeme tak nebo tak. Každopádně, pokud půjdete doprava, je potřeba si opravdu dobře do té křižovatky najet, nespěchat. Je tam zadem přechod pro chodce, není tam dobře vidět a je to prudký kopec, takže opatrně. Pokud jdete rovně, tak je potřeba se správně tam zařadit a najet si do té křižovatky správně. Je to pravá zatáčka, to znamená mírně zleva doprava. Uvidíme, jak nám to vyjde. Tak, tentokrát to zkusíme třeba doprava. Dejte včas znamení, samozřejmě zařaďte se na pravou stranu, vcelku logicky. Tady dost lidí se pere i s tím, že levý pruh je rovně, je to podle dopravního značení, tak to respektujeme. Až bude volno, tak je potřeba si najít trošku víc ze široka. Já jezdím až víceméně k tomu kanálu, který v tom záběru vidíte. Podívám se doprava nahoru, točím doprava, dávejte ještě jednou pozor na ty chodce, může to být nebezpečné. Jedu, teď koukám doprava, jak to vypadá dobře a teď teprve točím doprava trošku větší oblouk, abych tady bezpečně najel a trefil jsem se. Je tady problém, pokud je opravdu zima, musíte zastavit a musíte pouštět chodce, na druhou stranu s tím se nedá nic dělat, s tím se musíme nějak smířit. Tak objedeme to, vrátíme se z druhé strany. Když se vrátíme z druhé strany, já se podívám na tu situaci, která tady je, když jedeme odsud, to znamená, teď půjdeme dolů z kopce. Máte dvě možnosti, buď to jet rovně a doprava, nebo jet doleva. Upozorňuji, prosím vás, za prvé, když se jede rovně nebo doprava, stojí se na pravé straně. Argumenty, že je to rozumnější na této křižovatce stát vlevo, rozumnější, nerozumné řešit nebudeme a zákon jasně říká, že se jezdí vpravo. Ten, kdo odbočuje doleva, se řadí vlevo. Takže půjdeme buď to doprava nebo rovně a případně odbočíme doleva. Tak uvidíme, jak nám to tentokrát vyjde. Na tomto místě si zkusíme vysvětlit doplňkovou šipku, takže to je šipka, která prosím vás je doplněk, takže hlavní signál je červená a doplňková šipka ukazuje doprava v tomto případě, nebo někam obecně. A zákon říká, že smíte jet ve směru té šipky nebo šipek, což není problém samozřejmě. Pokud dáte přednost těm, co jde v volném směru, to znamená volný směr je ten, který má volno. V našem případě by to bylo zleva, takže by se podíváme doleva na té křižovatce, jestli nepřijíždí. Problém je v tom, že v Liberci na většině křižovatek nikdo nepřijíždí, to znamená můžete nabít mylného dojmu, že ta šipka znamená, že můžete jet, takže prosím vás, ne, je to podmíněná zelená. My si ukážeme další video, které už jsem si připravil taky a tam je křižovatka na Františkově, kde ta šipka opravdu funguje, je to nebezpečné. Tak, vezmeme to doprava. Nebo si to rozmyslím, vezmeme to rovně, když máme, takže prosím vás rovně po pravé straně upozorňuji. Držte se vpravo, projďte křižovatkou po pravé straně, tady dávejte pozor, že občas někdo jede rovně po levé, takže to je samozřejmě špatně, ale dávejte na to pozor, my jezdíme podle pravidel. Objedeme ten blok a vrátíme se zpátky. Dávejte pozor mimo jiné přednost zprava a podívejte se radši i doleva, aby vás někdo nesundal, ale primárně řešíme přednost zprava, je to křižovatka bez dopravních značek, to znamená situace jasně daná pravidly.
Tak, odbočíme opět doprava a na tu křižovatku se vrátíme. A pojedeme na ní doleva. Na tomto místě doporučuji, pojďte opatrně, dávejte pozor, že tam zleva nikdo nepřijede. Tak my pojedeme doleva. Tady vidíte situaci, jsou dva jízdní pruhy a jsou tam dva semafory. Takže prosím vás, pokud bude svítit zelená doleva, tak můžeme jet pouze doleva, samozřejmě v tomto pruhu, a nemusíte dát přednost protijedoucím vozidlům. Neplatí toto ustanovení. To znamená, teď jdeme doleva, máme volno pouze vlevo a můžeme odbočit vlevo, takže nedáme přednost, nikdo by naproti neměl jet. Já to objíždění toho bloku teď asi vystřihnu a vrátíme se na tu křižovatku, až pojedeme z druhé strany. Tak uvidíme, jak nám to vyjde teď, buď to pojedeme doprava nebo doleva, uvidíme, obě věci mají smysl se vyzkoušet. Tak, pojedeme tentokrát doleva, doplňková šipka zatím štěstí nemáme, zkusíme v dalším pokusu. Takže opět dejte znamení, najďte si doleva k té čáře pořádně, odbočujeme doleva, prosím vás, takže pozor, dám přednost protijedoucím vozidlům. Varianta B, dosíní se šipka na puštění křižovatky, to můžete vidět naproti u těch dvou sanitek. Takže jsou tři možnosti, do křižovatky najedeme, dáme přednost protijedoucím. Buď to žádná auta nepojedou, rovnou odbočte, nebo pojedou jako teďka, takže počkáme křižovatce, až projedou, anebo se dosví šipka na puštění křižovatky a potom křižovatku urychleně opuste. Proto je to šipka pro opuštění křižovatky. Někdy se říká vyklizovací šipka, to znamená vyklidíme křižovatku. Tady jste striktně jakoby rovně, to auto před námi je docela pěkně, netočte to doleva dřív, než je nutné, aby jsme nejeli proti směru těm řidičům do cesty. Tak, auta projela a my můžeme dokončit odbočení, takže prosím vás, tímto způsobem se odbočuje doleva. Netočte zbytečně brzo, to je první chyba, netočte do protisměru a buď to tady ještě jednou nejedou, nebo už nejedou, anebo svítí šipka. Kterákoliv z těch variant nastane první, tak můžete pokračovat v jízdě. A opět to trošku vystřihnu, vrátíme se zase, až půjdeme nahoru, ať vás nezdržuju. Tak, jsme tady zpátky, tentokrát tu křižovatku pojedeme rovně. Jak jsem říkal, dejte si pozor při průjezdu rovně na ten správný způsob, kudy projedeme, já to tady popíšu, aby jsme se trefili. Uvidíme, jestli nám vydrží zelená, takže opět směrovku, najedu si do levého pruhu, z prahu okraje a nevíde nám to, nevadí, mám aspoň čas povídat. Takže zastavte samozřejmě před tou čárou, pochopitelně. Až bude volno, uvědomte si, že je potřeba jít zleva doprava. Tady hodně lidí jede buď to přímo jakoby rovně do toho rohu, ale tím skřípnete auta na pravé straně. A nebo varianta B, jedou příliš dlouho po levé straně a skončí v protisměru. Tam, co vidíte, to tmavé auto naproti. Takže je potřeba si najít zleva doprava, že od prostředka křižovatky potom k tomu rohu. Si víte ten kanál uprostřed křižovatky, tak já jdu vlastně až jakoby za něj a teprve za ním začnu zatáčet, ne dřív. Ukážeme si to, teď bude volno za chvilku. Takže jedu ještě rovně a teď teprve zatáčím doprava na tu pravou stranu k tomu rohu. Takže tím způsobem zhruba, prosím vás, zleva doprava, netočte moc brzo, je to nebezpečné. Tak, opět to tady objedu, opět to vystřihnu, tím se zdržovat nebudeme, je to zbytečné. Tak, na křižovatku se vrátíme, tentokrát pojedeme rovně, aby jsme si ukázali, jak to je správně rovně. Jdete samozřejmě rovně, tak přednost nikomu nedáváte, na druhou stranu je potřeba držet se, případně pokud jdete doprava, je potřeba držet se striktně pravé strany. Tady zase bohužel chybí ta střední čára, takže držte se na pravé straně a tady vidíte tu vodící na pravé, takže držte se u té čáry, zase zatáčky neřežeme, prosím vás, nejezdíme do protisměru a podobně. Tady je místa dost, i tak vás to může potom někdy stát spoustu problémů, takže zatáčky ani křižovatky neřezat. Opět to vystřihnu a vrátíme se zase na odbočení doleva. Tak, poslední možnost z této strany, nahoře odbočíme doleva. Nezapomeňte samozřejmě přednost protijedoucím vozidlům při odbočování vlevo a podívat se, kam jedete, to znamená, aby vlevo nebyli na přechodu chodci. To odbočení doleva tady je poměrně náročné, právě v tom, že není moc vidět za roh a současně, když jdete moc daleko, tak potom už se nevytočíte, takže je potřeba opatrně. Opět najedu doleva. Důsledně si zpomalte, ten se neumí trefit do křižovatky.
Tak, najděte si opatrně, koukněte na protijdoucí auta a koukněte doleva na chodce a potom zatočte. Když půjdete příliš rychle, tak to nebudete stíhat, tu křižovatku přejete, dopadne to špatně. Takže opatrně. Opět malý střih a vrátíme se zpátky z téhle strany. Tak, teď odbočíme doleva tady. Takže opět najděte si, prosím vás, ale ne vlevo, ta křižovatka tady je úzká. Je to tady na 2 auta plus to parkoviště na levé straně, že pokud najdete doleva víc než úplně u kraje, tak se ve své podstatě protijdoucí auto nevejde. Takže buďte rozumní a pokud ta křižovatka je úzká, jako tady nenajíždějte do prostřed, ale držte se své pravé strany. To znamená své části, ne prosím vás poloviny, ale části vozovky. Tak odbočíme doleva opět, případně zapomeňte na protijdoucí vozidla a dejte se na to pozor tady. Až tu křižovatku projedu, tak opět budu dělat malý střih a pak se vrátíme ještě z té protilehlé strany a zkusíme si vysvětlit tu doplňkovou šipku nebo ukázat v praxi. A to bude vlastně všechno křižovatka vyřešena. Kouknu naproti, nikdo není, kouknu doleva, případně by tam mohli být nějací chodci, nejsou, takže můžeme pokračovat. Tak opět to střihnu a vrátíme se na tu křižovatku z té poslední strany a ukážeme si doplňkovou šipku směrem doprava. Tak, teď to zkusíme doprava, šipka by tam měla za chvilku skočit, takže uvidíme, prosím vás ještě jednou, pokud tady svítí doplňková šipka, rozhlédněte se ve volném směru, v tomto případě doleva, pokud nikdo nejede, můžete pokračovat v jízdě. Takže kouknu, jedu opatrně, kouknu vlevo, nikdo tam nejede, pokračuju. Když se vám stala ta šipka zasne těsně předtím, než přijedete, nic se neděje, pokračujte v klidu v jízdě, žádná katastrofa, není to žádná hrůza. Z pohledu zákona, pokud se to takhle stane, tak samozřejmě můžete pokračovat. To stejně jako třeba u železničního přejezdu. Přijíždíte, metr před přejezdem se rozsvítí červená světla, prostě přejezd přejedete. Pokud o té změně vím dopředu, je tam ta žlutá, tak samozřejmě jak na žlutou. Pokud tam žlutá není, v okamžiku, kdy ta změna nastane, tak to řidič řeším, není v tom žádný problém. Tak, tohle to bylo k té křižovatce Jablonecká Klášterní. Doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se příště, mějte se fajn.